Možná ještě jedna věc. Já docela s tím týmem lidí vlastně na Facebooku připomínáme zakázky a vlastně věci, které nás strašně zlobí. A já musím říct, že dneska jsem si přijel po oběd k mámě, je samozřejmě covid a dej ty všechny věci a přijel jsem k mámě a říká, zase tam dali a zase někoho jste naštvali nebo někoho naštvete. Ano, je to z důvodu toho. A já doufám, že to tak vnímáte. Nesmí to zapadnout, ale nemělo by to zapadnout. Nesmí se dělat, že nic tady nebylo. A proto do toho jdeme. Proto to připomínáme. A znovu připomínám jednu věc. My budeme ti, kteří budeme iniciovat vyšetřovací komisi k tomu, aby se prošetřili všechny zakázky. Ale ne vyšetřovací komisi parlamentu. Myslím, že poslední byla, já nevím, já jsem se jich zúčastnil některých, bylo to hrozně vtipný od některých, já od některých píšu v knížce, protože člověk, který nic nevyšetřoval, tak si myslí, když se stane poslancem, že bude vyšetřovat. Poslední byla snad pirátská, OKD, já ani úplně nevím ty výsledky, možná si je připomenu, jak dopadla. Ale my chceme opravdu tam přivést odborníky, kteří zakázky zanalyzují. A ono to ani není potřeba možná ty odborníky, protože jenom vezmete tak, jak vám to analyzujeme my a jakým způsobem vám to připomínáme, jenom to, co je z médií, tak je to strašné. A mě to zlobí. A mělo by to zlobit každého poctivého člověka.